2 milion korun. Sečteno a podtrženo, týdně se vyplácejí 2 miliony korun. A to vůbec nemluvím o modrém telefonu, který v sobě ukrývá ten báječný jackpot. Tak si myslím, že se telefonní čísla raději naučím naspaměť. Alexandrův tým zahájí protiúder v 15.35. V 16.35 vás zve kapitán Nemo pod hladinu moře. Pane doktore, prosím, rychle, paní králová, rychle! Všechno se zhatilo. S paletkou Anou se rozloučíte v 18.20. V 19.20 je připravena předpověď počasí. Od 19.30 pro každého něco. Televizní noviny, sportovní noviny a gumoviny. Ve 20 hodin prožijte disco příběh s Rudolfem Hrušínským nejmladším. Souhrn nejdůležitějších událostí právě dnes ve 21.25. Sakra, Reči, to je Barnett. To není možný. Štvanej lišák Fox nakonec stejně chcípne. Co je s Barnettem? Tady není nic k vidění. Akta X se znovu otevřou přesně ve 21.30. Vrah promluví ve 22.20. Tabu poprvé přímo z vězení. 5 minut po 23. hodině. Správný čas pro trochu erotiky. Lampa vás udrží v napětí od 23.35 téměř 2 hodiny. A v 1 hodinu je připraven přehled pořadů na sobotu. Televize Nova uvádí.